Příští rok bude Máchovský, již nyní se ale konají některé akce či předakce spojené s oslavou výročí 200 let od narození českého básníka Karla Hynka Máchy. V pátek 13. listopadu se v oblastním muzeu v Litoměřicích konala předpremiéra divadelní hry Mácha a ne litoměřické máchání. Hra by měla přinést nový pohled na máchovské téma i prostřednictvím nastudování v podání velmi mladých herců. V celkových těch dějinách okolo Máchy a nejen v Litoměřicích, tak je, byl dodnes a v podstatě ještě je onen zápas mezi češtvím a němectvím. Mácha jako symbol kultu básnického města, jako toho češtví. A to tak nějak zakrylo onu vrstvu, která tam byla od samého počátku a která nabývá aktuálnosti v těchto v posledních letech. A sice zápas mezi kultem a fenoménem. Pod pojmem kult rozumím zbožňování bezmyšlenkovité nějaké osoby nebo nějaké události, kdy už to nebaví ani vlastní aktéry a dělá se to proto, že se to sluší. To v mé hře představují členky litoměřického ukrašlovacího spolku, například jako symbol. A na druhé straně je fenomén, to znamená živý inspirační zdroj pro současnost, který obhajovali vždycky umělci především. Podle scénáře historika Oldřicha Doskočila hru režijně zpracoval Aleš Pařízek s divadelním souborem Mladivadlo při základní umělecké škole v Litoměřicích. Roli Máchy stvárnil Vojtěch Nosek. Role Máchovy milé Lory se ujala Lenka Růžičková. S osobností Karla Hynka Máchy, řekněme, vytváříme jakýsi fenomén, který může a nemusí být pravdivý, že v podstatě o Máchovi jako o osobě de facto nikdo nic neví, maximálně se ví, co si o jeho denících, když to náhodou někam prosákne, ale všichni se tváří, že o těch denících vlastně vůbec neví a tak si jako držíme ten krásný obrázek toho rozevlátého romantického básníka, který spěchá z Litoměřic do Prahy během noci a vleje za ním ten černý plášť s červenou podšívkou. A přitom ten Mácha mohl být úplně jiný, mohl to být úplně obyčejný chlap, který byl možná i docela trochu pózer a konec konců určitým způsobem to o něm taky něco vypovídá. A zároveň jsem tam hledal téma, řekněme, inspirace Máchou, nebo řekněme ovlivnění Máchou ve smyslu příkladu pro nejmladší generaci, pro, řekněme, současné teenagery, kteří třeba se k Máji jako k básni, která je v kontextu české literatury své doby naprosto ojedinělá, fenomenální, staví možná trošku skepticky už z toho důvodu, že Máji je právě povinnou četbou. A když se potom nad ním zamyslí, tak je to třeba možná může inspirovat k tomu, že začnou tvořit vlastní básně a tak se vlastně tvoří ta úplně nejmladší generace básníků. Premiéru bude mít 16. ledna příštího roku v rámci zahájení festivalu grafiky, kresby a fotografie Máchovy Litoměřice, který dlouhodobě organizuje autor hry Oldřich Doskočil. Festivalu se zúčastní i letošní laureát ceny Jaroslava Seiferta Ludvík Kundera, který je rovněž jednou z postav Doskočilovy hry. V souvislosti s romantismem, který je jako spojený, tak jsem koncipoval tak, že romantici se snažili spojit všechny druhy umění, výtvarno, literaturu i hudbu, proto tolik vyhovovala v té době opera. A tak jsem oslovil všechny vystavující, kteří píší a překvapilo mě, kolik jich je, aby poslali své básničky, které budou katalogu a opačně ti, kteří jsou literáty a taky výtvarníci, když Ludvík Kundera, tak aby se zúčastnili svým výtvarným dílem, což všechno v tom katalogu bude. No a pak bude následovat skutečná premiéra tady toho. No a následně se přejde na Vikárku, kde se bude chtít moje nová kniha Navigace v Litoměřicích a hned o duši básníků s podtitulem NTKH Máchy. Divadelní hra Mácha a ne litoměřické máchání by měla být do května připravena přímo pro kamenné Máchovo divadlo. Vše kolem přípravy a představení hry i festival Máchovy Litoměřice fotografuje Jiří Kupka a jeho snímky budou součástí výstavy v Litoměřickém muzeu na podzim příštího roku. Prozatím s pracovním názvem Podsta Ludvíku Kunderovi a Karlu Hynku Máchovi.